Dobrý den, tady Erik Tabery. Rád bych vám poděkoval za to, že posloucháte naše podcasty a zároveň vás upozornil, že je to možné pouze proto, že máme předplatné a předplatitele, kterým moc děkujeme. Pokud i vy chcete podporovat naši novinářinu, budeme rádi. Na předplatné.respekt.cz tak můžete učinit. Děkujeme. Posloucháte podcast týdeníku Respekt? Dnes vám nabídnu rozhovor s americkým propagátorem aplikované mykologie a milovníkem hub Petrem McCoyem, který mimo jiné vede houbovou farmu v Oregonu, pořádá filmový festival Fungi Film Fest a je autorem knih The Mycocultural Revolution a Radical Mycology. Setkal jsem se s ním v Olomouci, kam Peter McCoy přijel jako host a porodce Mezinárodního festivalu populárně vědeckých filmů AFO. Podnětný poslech vám přeje Štěpán Sedláček. Pítre, vítejte v České republice. Vy jste tady už jednou byl před 20 lety. Bylo to tehdy nějak spojené s houbami nebo houbařením? Ne, to byla hned po střední škole, kdy jsem se vydal na několika měsíční cestu s batohem. Taková ta klasická cesta američana do Evropy. V dnešní době se hodně mluví o antropocénu. Je to spojeno s obavami o budoucnost lidstva i dalších bytostí na zemi, ale řekl bych, že někdy... S tím souvisejí i takové pyšné výroky, v tom smyslu, že jsme jako druhu dosáhli v evoluci bodu, kdy dokážeme měnit planetu podobně jako nějaké geologické síly. Pokud by nás teď pozorovali nějací mimozemšťané, nemyslíte, že by mohli klidně usoudit, že tahle planeta je spíše pod nadvádou hub? Well, I that, No, přijde na to, jak by ti mimozemšťané byli chytří. Ale pokud by sem dokázali přiletět, tak bych o jejich vysoké inteligenci nepochyboval. V zásadě si myslím, že lidské systémy, jež obýváme, jsou takovou podmnoženou houbových systémů, které utvářely okolní svět dlouho předtím, než se tady objevili lidé. Houby jsou všudy přítomné a jsou skutečnými původci a hybateli mnoha ekologických cyklů. Tím, jak se snažíme lépe porozumět jejich roli v životním prostředí, je čím dál jasnější, že jejich úloha je zcela zásadní. Zejména, když hodnotíme zdraví a odolnost ekosystému. Jednou z prvních otázek tady bývá, jak se daří houbám a jak jsou tam rozšířené. Zajímá nás, jaké vlivy jsou na ně vyvíjeny, ať už lidmi nebo odinut. Vlivy, které by mohly mít dopad na jejich schopnost přežít. Protože bez hub se vše rozpadá. Mimozemštěné by tomu asi rozuměli. Problém při pohledu zvenčí, z perspektivy nás lidí, a zejména tady na západě, Až do nedávna spočíval v tom, že houby jsou do značné míry neviditelné. Je jednoduché je přehlížet a nevěnovat jim pozornost na rozdíl od flóry, fauny a všech makroorganismů. Houby jsou ve srovnání s nimi nenápadné a skryté, ale když se jimi začnete zabývat, zjistíte, že jsou všude a že odvádějí opravdu skvělou práci. Řekl bych, že pro některé lidi houby působí taky tak trochu mimozemsky. A také můžete narazit na vědecko-fantastické filmy, v níž houby fungují jako inspirační zdroje. Kde se vzal váš zájem o houby? Zajímají vás už o dětství? Vyrostl jsem v poměrně zalesněné a zelené části Ameriky, která se jmenuje Pacific Northwest. Je tam mírnější podnebí. O dětství jsme chodili v létě s rodinou do lesů. Tam jsem se samozřejmě s houbami setkával, ale moje rodina ani přátelé o houbách nic moc nevěděli. Ve škole jsme se o nich neučili. Vlastně to byla náhoda. Už od mala jsem byl takový samouk, který čte knihy a učí se různým dovednostem. A když mi bylo 15 let, měl jsem na dvoře zeleninovou zahrádku, kde jsem se učil, jak pěstovat různé rostliny, ať už pro zábavu nebo kýdlu. A můj starší bratr mi jednou navrhl, abych se naučil pěstovat jedlé houby. Znal z vysoké pár přátel, kteří je pěstovali. A to mě hned zaujalo. Šel jsem do knihovny a půjčil jsem si jedinou knihu o pěstování hub, kterou tam měli. Byla hodně technická a týkala se spíš průmyslového pěstování hub. Ale bylo tam pár stran o biologii hub a jejich roli v prostředí, které mě i v těch patnácti zaujaly. Trvalo mi to čtyři až pět let, než se mi podařilo houby pěstovat.

ano, rozhodně. O téhle praxi jsem dlouho nic nevěděl. Nikdo mi sbírání hub neukázal. A ani jsem o tom neuvažoval. V době, kdy jsem byl na vysoké, jsem zjistil, že lidi pěstování hub celkem zajímá. Tak jsem je to začal tu a tam učit. Pak jsme jednou uspořádali větší událost, přišlo celkem hodně lidí a říkali, že se to dost lišilo od většiny houbařských akcí, kde lidé rozebírají sbírání hub, jejich určování a konzumaci. To mě překvapilo. Protože já jsem tyhle standardní mykologické a amaterské setkání, kde lidé řešili, které jedlé houby a kde sbírat, vůbec neznal. Pro mě to bylo především o pěstování a o tom, jak se dají houby využít ke zlepšení našich životů a životního prostředí, protože hodně hub ani nemá plodnice. To známe třeba plísně v půdě, které jsou zcela zásadní pro fungování ekosystému. A mě právě fascinovalo, že lze houby pěstovat a pak je vrátit zpět ven do jejich přirozeného prostředí, kterému to pak prospěje. Hledání a určování hub mi přijde jako taková zábava. Prospívá to vlastně jen mě a mému žaludku, zatímco mě vždycky zajímala věda, která dokáže pomoct lidem a ve výsledku planetě. Tady v Česku asi podobně, jako v dalších zemích střední a východní Evropy, to je v mnoha rodinách rozšířený koníček. Skoro v každé najdete někoho, kdo rád chodí na houby. Patří to k takovým rituálům, které se předávají z generace na generaci, spolu se znalostmi, které houby jsou jedlé a kde je najdete. Vy už dnes taky někdy sbíráte houby v lese? Yes, of course. Yeah. One of the things I love about mycology is that there's so many aspects to it, so many facets and angles. Jistě víte, to se mi na mykologii líbí, že do ní vede mnoho různých cest a dříve či později oceníte i další přístupy. A mezi ně patří i pěstování a aplikace hub v medicíně, potravinářství nebo ochraně životního prostředí. Známe také psychoaktivní houby využívané v psilocibinové terapii. Tyhle věci už jsou dnes celkem populární, ale byly tady vždycky. A mě zajímá i kulturní historie a to, jak houby ovlivňovaly člověka v průběhu staletí a tisíciletí. A ty poznatky se pak dají rozšířit i na lišejníky a podobné věci. Ale dnes si i já rád občas zajdu na houby. Hledám jedlé houby, ale i plodnice, které si jen fotím. Nejsem ten typ houbaře, co musí umět poznat každou houbu. V tom jsou jiní mnohem lepší než já. Mně vždycky přišly zajímavější, opomíjenější stránky mykologie, protože toho ještě hodně nevíme. Ale na hledání hub taky oceňuji, že jde o takovou formu meditace v pohybu. Donutí vás to zpomalit a pomalu proskoumávat spodní patro lesa, ponořit se do svých smyslů a být v přítomnosti. A to je cené, protože po většinu dne jsem něčím zaměstnaný, asi jako většina lidí. Já, to you Know you you have to scan the forest floor slowly and really like sink into your senses and be present, and it's one of the few times I can do that because most of my day to day I'm always busy, like like most modern people. I have two. One that I said for many years and is still up there is the turkey tail mushroom. I don't know what you call it locally, it's the the Latin name is Trimedes versicolor, and so. Mám dvě. První je choroš Oudkovka pestrá, latinsky Trametes versicolor. V angličtině ji říkáme podle jejího vzhledu krocení ocas. Rád ji mám z mnoha důvodů. Roste všude v mírném pásmu a je jednoduché ji rozpoznat, takže je to taková houba pro začátečníky. Navíc je to podle mě opravdu krásná houba. Má na sobě takovou duhu barevné pruhy, které se mění podle toho, na čem roste. Takže pokaždé, když na ní narazíte, vypadá trochu jinak. Navíc je velmi léčivá a dobře proskoumaná. Jedním ze způsobů, jaký užívám, je, že si z ní uvařím čaj. A zatímco většina léčivých hub je tak trochu dřevitá nebo hořká, tak odvar z outkovky chutná na sládle. Je velmi dobrý. Také je velmi jednoduché tuto houbu pěstovat. V porovnání s jinými druhy to nedá moc práce. Roste na mnoha druzích dřeva. Většina hub je opravdu vybíravá, ale krocení ocas se tak nějak spokojí se vším. Její mycelium, tedy podhoubí, je velmi silné, takže se dnes zkoumá pro výrobu různých materiálů. Výhledově by se z něj mohly vyrábět třeba stolní desky a jednou možná i budovy. Jde i o účinný sanační prostředek, Dokáže odbourat spousty chemických látek a rozložit spoustu druhů dřeva. A také umí pohorcovat nebo odstraňovat těžké kovy z kontaminované vody. Zkrátka, v sobě soustředí mnoho zajímavých aspektů, které na houbách oceňujeme. Pokulhává v jediné věci. Nedá se aspoň za mě moc jíst, protože je taková gumová. Další houba, kterou mám rád, nic toho neumí. Je to taky choroš troudnatec kopitovitý, kterého si cením pro jeho kulturně historický význam. Právě tuhle houbu našli v Alpách před několika desetiletími mezi věcmi u je Eciho, který žil v pozdní době kamené. Vedou se dohady o tom, k čemu mu houba sloužila. Někteří lidé věří, že ji využíval k rozdělávání ohně. Jde o to, že pomalu hoří, ale možná ji mohl využívat i pro nějaké léčivé účinky. Z její tkání se tradičně dělal materiál zvaný hubka, z nějž se pak vyráběly různé věci, například čepice. To je dodnes praxe v Transylvánii, v dnešním Rumunsku. Byla nalezena v ohništích po celé Euroázii, od Sibiře až po západní Evropu a zdá se, že se možná užívala k obřadním účelům. Líbí se mi tak trochu tajemná kulturní historie, která je s touhle houbou spojená. It has this rich culture the kind of mysterious cultural history that I find appearing and it's very common it's very easy to find what would be for mushrooms yeah. oh man they're so beautiful <laughs> all mushrooms are beautiful geez they uh, they really are I mean it's one of the things the diversity of mushroom forms and shapes is quite impressive Všechny Všechny houby jsou krásné. Již opravdu jsou. Všechny. A rozmanitost jejich tvarů, velikostí je ohromující. Od choroše. A klasický hub z klobouky po různé podivné rosolovité věci a malé píchavky až po rozmanité podzemní formy. Jsou bohaté na různé barvy a způsoby, kterými tvoří výtrusy. Mají fascinující komplexní strukturu, která před vámi plně vyvstane, až když se ponoříte hlouběji do jejich biologie. Jsou krásné na mnoha úrovních. A některá krása je vidět jedině pod mikroskopem, třeba v případě jejich výtrusů. Takže se opravdu zdráhám říct, líbí se mi tahle, protože je zářivá a žlutá. Ale kdybych si musel vybrat, tak bych asi řekl už zmíněnou outlovku, tedy krocaní ocas. Je to taková běžná houba, kterou snadno přehlédnete, ale při bližším pohledu oceníte duhové barvy a je příjemná na dotek, skoro jako samet. Je to prostě taková skromnější houba, která, myslím, nějak dobře ladí s mou osobností. Když je řeč o tvarech a barvách, vím, že botanici a zoologové pracují s různými evolučními teoriemi, proč se organismům vyplatí mít například výraznou barvu. Třeba aby nalákali opilovače nebo zvíře, které roznese jejich semena, nebo aby je naopak varovali, že jsou jedovaté. Jak se to má v případě hub? Existuje tam nějaký podobný vzorec? Ne, obecně taková pravidla u hub moc neplatí. Existuje řada mýtů, třeba ohledně modrání hřibů, nebo že když položíte na houbu stříbrnou minci a z černá, tak je houba jedovatá. Neexistuje nějaký jednoduchý test, který byste mohli provést v lese nebo v kuchyni a zjistili tak, jestli jde o jedovatou houbu. Většinou víme, že některé jsou jedovaté, protože je v minulosti někdo snědl a onemocněl, anebo ne. Nevíme, proč houby vytvářejí složité tvary a všechny ty barvy. Některé navíc vytvářejí trojrozměrné struktury, které nesou jejich výtrusy. Jiné jsou jednodušší a nedělají to. Třeba kornatcovité houby připomínají kůru, která obalí větev a na povrchu vytvářejí spory. Ale pak tu máme všechny ty ostatní houby, u kterých se vyvinuly opravdu složité, velké tvary. Ale opět, proto není žádný dobrý důvod, kromě toho, že to možná pomáhá šířit vítrusy. Jsou kolem toho různé teorie, ale otázka diverzity je věčná otázka spojená s evolucí. Neznáme odpověď ani na to, proč mají mikroskopické spory hub různé barvy. Když je totiž přiložíte na bílý papír, uvidíte, že jsou růžové, červené, fialové nebo černé. Je to celá škála. A nemáme proto jednoznačné vysvětlení.

se štěstí možná na hřiby. Nevím, jak je to v amerických obchodech. Pokud nás někdo poslouchá a říká si, že by zkusil houby pěstovat doma, co byste mu poradil? Je to těžké? Vyžaduje to nějaké speciální prostředí? It's, um, kind of like with skill, there's levels of complexity. So there's the beginner super simple approach and then as complex as you like with mushroom growing. I like to think of mushroom growing nowadays on par with making um, homemade beer or wine or something. Je to stejné jako s jakoukoliv jinou dovedností, existují různé úrovně náročnosti. Takže je tu super jednoduchý přístup pro začátečníky, ale pak se můžete dostat i k složitému pěstování hub. Řekl bych, že je to srovnatelné s výrobou domácího vína nebo piva. Vlastně je to další dovednost spojená s fermentací. Jedna z jednoduchých definic kvašení zní: že máte organismus, který tráví a přeměňuje potravinu na něco, co lidem víc chutná. A to dělají houby, když stravují třeba dřevo a další látky a mění se v potravinu. Potřebují k tomu ovšem vzduch, vodu a správné živiny. A musíte je chránit před hmyzem. Některé druhy můžete takto pěstovat klidně na kuchyňské lince. Hlíva ústřičná vám poroste třeba i na kávové sedlině. Musíte dodržet pár věcí, ale je to celkem jednoduché a zvládne to, myslím, každý. Nebojte se, že uděláte chybu. To k učení patří. V posledních 15 letech se některé techniky díky globální komunitě pěstitelů hub a sdílení informací na internetu výrazně rozvinuly. Už nepotřebujete mít laboratoř. Když mi bylo 15, tak jsem měl za to, že se neobejdu bez sterilního prostředí. To už dnes neplatí a ve specializovaných obchodech seženete vše potřebné, stejně jako kdybyste chtěli začít pěstovat zeleninu nebo bylinky. Tenhle sektor se teď v Severní Americe i v Evropě rychle rozvíjí a myslím, že to je otázka pár let. A v obchodních centrech budou potřeby pro pěstitele hub běžně k dostání. The shopping center, and there'll be some store that has at least some area shelf for mushroom growing materials. It'll be more and more common and popular. We're just not quite there yet. I say fungi, fungi sorry, yeah.

tak jsem jim říkal, že učím o houbách. A v tu chvíli na mě většinou vrhli takový divný pohled, někteří poodstoupili. Jak jste sám říkal, tady u vás jsou houby populární, ale v Americe před deseti lety byla situace hodně odlišná. Lidé si mysleli, že buď ujíždím na psychedelikách a drogách, nebo že jsem nějaký podivín. Tak jsem přestal a začal místo hub mluvit o fungi. To lidé neděsilo. Spíš to v nich probůzelo zvědavost. A pak jsem jim vysvětlil, jak může mykologie souviset i s jejich životy. Ale teď už to takový problém zase není. Můžu říct, že se zabývám houbami a lidé většinou, a lidé většinou projeví jisté nadšení a hned chtějí vědět víc. Když je řeč o jazyku, mluvíme o houbách, což označuje víc věcí. Pak je tu podhoubí, tedy mycelium a spory nebo vítrusy. Neřekl byste, že běžný jazyk je na tomhle poli trochu limitovaný? Rozhodně. To je něco, o čem v poslední době hodně přemýšlím. Patří to k rébusům, které bych rád vyřešil. Myslím, že to je ten klíč ke zlepšení vztahu lidí. Těmto úžasným, všudy přítomným organismům, které tvoří masivní část ekosystému, i jsme dlouho ignorovali. V angličtině máme v podstatě jen slovo houba, mushroom. Třeba rostlina, plant, má docela jiné kulturní konotace a jsou celkem pozitivní. Taky to zní docela hezky, zatímco mushroom zní něco jako maši, tedy kašovité, rozpadající se. Zní to tak lepkavě a není to nic lákavého, čeho byste se chtěli dotýkat. A slovo funk, funk, také zní mým uším celkem ošklivě. Ať už o tom lidé přemýšlejí nebo ne, podvědomě nás to určitě ovlivňuje. Takové krásné organismy a reprezentují je celkem odpudivé výrazy. Zkoumal jsem etymologii obou těch slov a není nějak složitá. V podstatě odkazuje na latinu a starou řečtinu která houby označovala mykes, odsud mykologie, což je na západě poměrně mladý vědní obor. Chybí nám synonymum a přezdívky a spolu s tím i vřelejší vztah k houbám. Na podzim chystám jednu akci, kam přijdou stovky lidí. Zvažuju, že bych tam tohle téma otevřel a mohli bychom udělat takový brainstorming a vymýšlet nové názvy. Musíme zapracovat na jazyku. Jsem spisovatel a ve volném čase píšu poezii, takže mi na slovech opravdu záleží. Fungus prostě zní kontroverzně. Neříkám, že bychom ty výrazy měli úplně zavrhnout, ale potřebujeme nějaké alternativy, které by šlo lépe užívat v běžné řeči a zněly by příjemněji. and brainstorming and think about like what are some nicknames we can come up with we need to like actively start to shift our, our, our words right. because that's a huge part i'm very much a word person i'm a, I'm a writer and uh, yeah. i do poetry and stuff in my spare time so words are very very important right. and to use words that are very ugly to describe a very moving and beautiful and personal relationship you know that's not not my favorite thing now again this might be heresy I bet I know a lot of people, they have shirts and t-shirts say mushroom really big and they love the word mushroom because it's the only word we have. And, and I'm not saying we need to get rid of it. I just wish we had alternatives. It's a big topic for me. you have warm relationship. Vy očividně máte k houbám vřelý vztah. Ale někteří lidé se hub bojí. V extrémních případech asi lze mluvit o mykofobii. Vy sám jste se někdy houbami otrávil? Nikdy jsem nesnědl jedovatou houbu. Držím se pravidla, že se nemají sbírat a jíst houby, u nich stoprocentně nevíte, o jaký druh jde. Ale před lety se mi na mé houbařské farmě v Oregonu stalo něco, o čem jsem dříve četl. Neměl jsem nasazenou masku a přišel jsem do jedné místnosti, kde právě hlívy produkovaly spory. Tyhle houby vyluší opravdu hodně výtrusů. Je to celkem působivé. Místnost byla v takovém mlžném oparu, tvořeném právě bílými sporami. A když je vdechnete ve velké množství, tak to není zrovna dobré pro vaše plíce a někteří lidé na to mají alergické reakce. Proto se doporučuje nosit mezi hlívami respirátor. Byl jsem mezi houbami asi 10 minut bez masky a pak jsem se začal cítit divně. Řeknu vám, byl to jeden z nejnepříjemnějších pocitů, co znám a musel jsem si pak lehnout na pohovku. Každého, kdo se chce věnovat pěstování hub ve větším měřítku, od té doby upozorňuji, aby si na tohle dal pozor. Tohle nechcete zažít. V Česku se každoročně otráví houbami stovky lidí, a několik jich také většinou v důsledku otravy zemře. Zemře. Roste tady třeba muchomůrka zelená, která je velmi jedovatá. Když jste se zabýval vztahem různých kultur k houbám, odkud podle vás pramení strach z hub? Ve své první knize jsem v jedné kapitole schromáždil různé obavy, mýty a symboliku kolem hub. Je pravda, že v některých tradičních společenstvích se hub báli. Někdy se to vysvětluje tak, že se někdo otrávil, zemřel a ten strach se pak přenesl na další houby. To se týká původních obyvatel Ameriky i jiných částí světa. Má se za to, že to souvisí s jejich strachem ze smrti ale mě to moc nedává smysl, protože většina tradičních kultur znala velmi dobře své prostředí. Uměli například rozpoznat léčivé a jedovaté rostliny. Identifikovat některé chutné houby není vůbec těžké. Vezměte si třeba takové lišky. Objeví se každý rok na stejném místě a jednoduše se je naučíte sbírat. Máme vůči smrti na západě zvláštní vztah. Přitom řada tradičních kultur měla vůči ní jiný vztah, často ji oslavovali a respektovali jako něco nevyhnutelného a díky vědomí, že mohou kdykoliv zemřít, žili naplno. Takže mi nepřijde vhodné přenášet naší ideologii na různé jiné kultury. Houby pro nás také symbolizují určité nekontrolovatelné přírodní síly. Jsou opravdu velmi tělesné a spjaté s koncem života i znovu zrozením. To je krásný aspekt jejich role při obnově prvků života na rozdíl od pouhého rozkladu. Ale třeba pro takového angličana 18. nebo 19. století mohly taky houby symbolizovat neskrotnou divokou přírodu, zatímco oni se snažili stavět silnice, obdelníkové budovy a podobně. Houby jsou naproti tomu nepředvídatelné, spjaté s tmou a stínem. Nerostou ke slunci tak jako rostliny, ve skutečnosti musí růst na tmavých místech. To jsou jen některé z významů, o nichž můžeme přemýšlet. Nevím, jak přesně se to stalo, že jsme přestali o houbách mluvit, že jsme v Americe přestali o houbách mluvit a učit. Zejména když ve východní Evropě, Francii nebo Itálii existují dodnes silné tradice kolem sběru hub. Co říkáte na videohru a navazující populární televizní seriál The Last of Us? kde lidskou civilizaci rozvrátila houbová zombí apokalypsa. Yeah, to be honest, I haven't watched the show. I don't watch a lot of um, series, but what I, everything I've seen about it and what I've heard is that, well, on one hand, I think it's it's to a certain degree it's nice that mushrooms are becoming more familiar and they're becoming increasingly part of popular culture. Přiznám se, že jsem ten seriál neviděl. Do jisté míry je hezké, že se houby stávají známějšími a jsou stále častěji součástí populární kultury. To je pozitivní. Povědomí o nich se zvyšuje. Mám doma seznam filmů, v nichž hrají houby ústřední roli a je jich jen pár, kde se hrávají opravdu kladnou roli. Asi nejlepší příklad je Super Mario Bros. z roku 1993, kde hraje John Leguciamo. Tam je podhoubí v roli superhrdiny. Zatímco v Last of Us je to, myslím, spíš superpadouch. Je to jako dvousečný meč, na jednu stranu je pozitivní, že se houby dostávají do povědomí, ale na druhou stranu to někdy posiluje starý stereotyp, že houby jsou něco špatného. Druhým aspektem je, že je to vlastně velmi nepřesné zobrazení.

ano, viděl jsem nějaké snímky z toho seriálu, které mi, posílali, které mi poslali přátelé. A ta houba, která v televizi prorůstá lidskými těly, nevypadá jako housenec. Tvůrci smíchali asi deset různých hub dohromady. But then the mushrooms that grow out of their bodies, they don't look like cordyceps. It's basically that the artists have, you know, mashed together ten different mushrooms, and so it's, you know, things like this. But whatever. Takže nejste moc nadšený představou, že se houba dostane do lidského těla a dělá tam špatné nebo dobré věci? Rozhodně souhlasím, že dělají dobré a v úvozovkách špatné věci na podobné úrovni jako některé bakterie v našem trávicím ústrojí, které mají vliv na naše chutě, duševní zdraví, hladinu hormonů a další věci. Tento mikrobiom už je velmi dobře zmapován a výzkum trvá desítky let. V poslední době zjišťujeme, že i houby asi můžou ovlivňovat naše trávení, imunitu a pravděpodobně i duševní stav. Ale tento mikrobiom zatím není prostudován na srovnatelné úrovni. V okolní přírodě jsou houby ve směs prospěšné. Uvnitř rostlin a jejich tkání najdete stovky různých druhů hub, Některé z nich jsou prokytky velmi prospěšné. Stejně tak houby objevené v žaludku krav či ovcí, které jim pomáhají s trávením rostlin. Z ekologické perspektivy více méně platí, že v devíti z deseti případů jsou pro dané organismy, v nichž houby žijí, prospěšné. My máme v sobě také hodně hub a vsadil bych se o nemalé peníze, že nám dělají dobrou službu, aniž bychom o tom věděli. Je možné, že některé choroby souvisejí právě s nerovnováhou hub v našem organismu

Ano, některé houby můžou napadnout lidskou tkáň a způsobit mykózu. Mykologie, zkoumající houbové infekce u lidí, zvířat i rostlin, je z pochopitelných důvodů lépe probádaná i financovaná. Samozřejmě existují houby, které způsobují závažná plísňová onemocnění. Častěji těmito mykotickými infekcemi trpí lidé, kteří už mají oslabenou imunitu, protože třeba prodělali chemoterapii, mají HIV nebo něco podobného, a jejich imunitní systém se tak nemůže bránit. A pak se také objevují vzácné případy, jako když zemědělští dělníci někde v Kalifornii vdechli půdní houbu, která je pak v důsledku zabila. Je to slepá ulička evoluce, protože ta houba člověka usmrtí, ale nerozšíří své výtrusy. Je spíš náhoda, že to pro ní je ideální prostředí k životu. Ale děje se to spíš vzácně. Spory hub jsou totiž takřka všude a do našeho těla se dostávají s každým nádechem. A většinou to není problém

Má husté podhoubí, které se živí suchým zpracovaným dřevem. To je extrémní příklad. Obecně platí, že houbarské farmy tento problém nemývají. Ale na internetu najdete šílené fotky, zejména od pěstitelů hlívy, jak třeba našli trz hub, kterým vyrostl v koupelně za záchodem. Protože je to vlhké a špinavé prostředí, kde můžou spory mezi linolem a záchodovou mísou dopadnout do ideálních podmínek. Ale to se běžně nestává. Přicna. Takže jste se nikdy nemusel zbavovat dřevěného nábytku kvůli houbám? Ne, tak pokud byste doma pěstovali opravdu hodně hlívy a měli tam cený starý nábytek, tak byste měli být opatrní. Ale většinou lidé v obytných prostorách nepěstují hodně hůb. A nebo je mívají v malém plastovém stanu, třeba o rozměrech půl metru na půl metru, který je udržuje ve vlhkém prostředí a omezuje šíření výtrusů, i když je nemůžete kontrolovat úplně, protože jsou mikroskopické a jsou fakt všude. Většina lidí, kteří doma hlívu mají, s tím ovšem nemá problémy. V Česku jsou celkem populární také houbičky, tedy lisohlávky, které mají halucinogenní účinky. A víme, že je v minulosti užívalo mnoho kultur. Také jsem slyšel o hypotéze, že užívání těchto hub mohlo hrát nějakou roli v evoluci lidského mozku. Jak už jsme zmínili, účinná látka psilocybin se také nově využívá v terapiích. Jaký k ním máte vztah a jak se díváte na po mém soudu rostoucí zájem lidí o tyto houby a látky, které obsahují? when I was writing my first book, Radical Mycology, one of the biggest chapters, the biggest chapter is on cultivation. The second biggest chapter is on psychoactive fungi. So it's it's a topic that is it's interesting to me. Já ve své knize psychoaktivním houbám věnu druhou největší kapitolu. Je to velké a zajímavé téma. Ono záleží, proč je lidé vyhledávají. Jestli mají pomoc s úzkostmi a depresemi, nebo z jiných důvodů. Řadě lidí prokazatelně pomáhají, o tom tady není třeba debatovat. Ale také znám lidí, kteří s houbičkami měli velmi negativní zkušenost. Takže tu je jisté riziko, které je třeba mít na paměti. I když riziko negativních vedlejších účinků je spojené se všemi látkami, které bereme but those are perhaps less common and and you get that with any you know even um obviously pharmaceuticals can have lots of side effects so there's risks with any substance i guess we take tak aspoň že na houbičkách nemůžete být fyzicky závislý ne no so, i mean this is one of the positive this is one of the things we talk about with, with psilocybin is it's non-addicting ano to je jedno z pozitiv psilocybin skutečně není návykový je méně škodlivý než aspirin aby vás zabil museli byste si vzít mnohem větší dávku psilocybinu než aspirin to je jen takový příklad. Předpokládám, že jste lisohlávky také sám vyzkoušel. Samozřejmě. Byla to pro vás důležitá zkušenost? Ano. Vím, že někdy lidé říkají, že se to dá jen těžko popsat slovy. Yeah, no, I wouldn't even try. What I say is, I've never had a bad negative experience. All my experiences have been Jo, ani bych se o to nepokoušel. Všechny moje zkušenosti byly pozitivní. Možná tam byly nějaké těžké momenty, ale na druhou stranu mám pocit, že jsem díky tomu lepší člověk. A mělo to na mě rozhodně dobrý vliv. Před mnoha lety to do jisté míry ovlivnilo mou práci, ale, ale nikdy to nebylo ve středu mého zájmu. Nedělám to, co dělám kvůli těmto houbám. Mohl bych o nich mluvit hodiny, ale nemyslím si, že to je v mykologii ta nejdůležitější věc. Mám trochu kontroverzní názory na tu zvýšenou pozornost, která se této oblasti v poslední době věnuje. Ale rozumím tomu, že jsou tady různé úhly pohledu. Do jisté míry jde o lepší alternativu k některým lékům. V době, kdy jsem psal svou knihu. Byl tenhle výzkum ještě neprůkazný a studie příliš malé. Dneska už jsou výzkumy lepší a přibývají větší studie a výsledky jsou přesvědčivější. Ale víte, nejsem úplně nadšený z toho, když mi přátelé nebo příbuzní používají léky na deprese, tedy selektivní inhibitory zpětného vychytávání serotoninu na léčbu emocionálně nerovnováhy. Když přitom existují alternativní přístupy, které se obejdou bez medikace, jako jsou třeba terapie. Myslím, že tahle výzva je totiž zpětá s tím, že v naší západní kultuře postrádáme některé tradice, rituály a ceremonie, které tady ale historicky byly. Chybí nám iniciační rituály. Původní obyvatelé Ameriky například praktikovali očistné ceremonie v potních hýších. Jiné kultury se věnovaly tanci a půstům. Které jim pomáhali zpracovat některá duševní břemena, která se v nás hromadí. Snažili se je vykřičet, vyplakat, vytancovat a tak podobně. To nám neschází a do toho jsme obklopeni negativními zprávami z okolního světa. Ovlivňují nás sociální média. To je všechno velký nápor na psychiku a přitom si jako společnost nepředáváme dobré techniky, abychom léčili jednotlivce nebo i v rámci skupiny, aniž by to nutně vyžadovalo užití nějakých léků. Namísto toho se nám v posledních několika desetiletích nabízejí různá psychofarmaka. Souhlasím s tím, že psilocibin v tomhle kontextu působí jako skvělá, bezpečná a přirozená cesta. Ale jako důležitější a těžší otázka mi přijde, jak vyřešíme systémové rozpojení v naší kultuře. To vnímám jako zdroj mnoha našich tíživých pocitů jsem velkým zastáncem psychologického výzkumu a fundamentální představy ekopsychologie, která připomíná, že jsme se vyvinuli jako součást přírody, do níž jsme hluboce zakořenění. Mnohé z toho, co dnes děláme, nás přitom od přírody odpojuje. Ale my ten vztah k životu potřebujeme. Potřebujeme být ponoření do přírody. To dokazuje i terapie v přírodě, která pomáhá zvládat ADHD nebo deprese. Lidé, kteří se věnují houbám, jsou většinou z dekriminalizace psilocibinu nadšení. Myslím si, že válka proti drogám, a to zejména ve Spojených státech, ale vlastně ve většině světa, byla ve výsledku velmi negativní a naprosto špatně pojatá. A já s většinou téhle argumentace souhlasím, ale za sebe dodávám, jak tuhle otázku posunout hlouběji, jak se na ní můžeme podívat z větší perspektivy. Hodně jsme teď mluvili o viditelné části hub, o jejich plodnicích. Ale opravdu fascinující je i jejich podhoubí, mycelium. O němž byste asi mohl mluvit dlouhé hodiny. Kdybyste měl vybrat aspekty, které vám přijdou nejvíc fascinující, jaké by to byly a co podstatného o něm stále nevíme? And I think, you know, a uh, sort of one of this little, one of ve své knize píšu, že podhoubí je poselství, což je samozřejmě inspirované slavnou knihou Maršála McLahena The Medium is the Message tedy médium je poselství. Houby sami o sobě, i když tak nevypadají, jsou jen zhuštěná, stlačená, trojrozměrná podhoubí. V rostlinách a zvířatech máme různé orgány a tkáně a můžeme sledovat vývoj plodu v děloze u člověka, kde do toho vývoje vstupují různé chemické látky a hormony. U hub je to jiné. Je to podhoubí, které vše koordinuje. Je stále trochu záhada, jak se to přesně děje. Síť rozprostřená v půdě roste a uspořádává se do velmi složitého tvaru, který se pak objeví na povrchu v podobě rozmanitých plodnic. Není tam přitom žádný chemický signál. To je jedna z nejvíce fascinujících věcí na biologii a fyziologii hub. V podstatě stále nevíme, jak přesně podhoubí funguje a komunikuje. Kdybychom objevili látku, která produkuje chemické signály, tak by samozřejmě každý pěstitel hub chtěl a využíval by ji jako takové hnojivo, aby měl větší úrodu. Jak by tedy mohli komunikovat houby jinak? Před deseti nebo dvaceti lety byla představa, že by buňky mohly ke komunikaci využívat elektřinu, elektromagnetismus nebo světlo, velmi okrajová. Ale dnes se jí dopřává pozornosti. Posluchači si můžou najít třeba termín biofoton, ale existují i další synonyma. Jde o představu, že buňky, ať už bakteriální, nebo dokonce i buňky v našem těle, vedle chemických signálů využívají také nízkofrekvenční světelné vlny jako další úroveň komunikace. A výzkumy ukazují, že houby vysílají takové elektrické signály. Zhruba před dvěma lety vyšla studie, v níž věci v této komunikaci mezi houbami identifikovali desítky v uvozovkách slov. Je to fascinující téma a může to mít velké dopady. Jedním z důsledků pro pěstitele by mohlo být, že vyšleme houbí správný elektrický impuls a získáme tím větší úrodu. A jednou bychom možná mohli podobně jako ve filmu Avatar jít do lesa, podobně jako ve filmu Avatar jít do lesa, vložit do půdy sondu a zjistit, o čem ta síť pod našima nohama komunikuje co strom nad námi říká, že potřebuje zaživiny a podobně. Mohli bychom pak přijít do narušeného habitatu, přečíst si takto signály a lépe mu pomoct. A když se posunu do té nejzaší sci-fi úrovně, kam dokážu zajít, tak je pak otázka, jestli třeba okolní houby v lese nebo na farmě nevysílají nějaké signály houbám v mých střevech. Můžou nás nějak ovlivňovat? Ale to už se bavíme o nějaké houbové telepatii. Nevím. Ale nemůžu se dokat až jednou dostaneme odpove I wonder and maybe someday we'll find it is is are the fungi um in the environment or the ones that I'm growing on the farm are they sending some sort of signal to the fungi in my gut is there some sort of influence there you know like fungal telepathy this type of thing? Jak už jste zmínil, podhoubí také prokazatelně komunikuje se stromy a dalšími rostlinami. Mm, Rozhodně. So vedle podhoubí bychom ovšem neměli zapomínat také na již zmíněné spory. V knize Radical Mycology o nich píšete jako o autonomním plavidle, které stojí na počátku i konci evoluce hub. Cituji, je to klid mezi údery srdce celé sítě

No, jedna z věcí, která mě před téměř 20 lety přitáhla k biologii hub, nebyly ani tak, prakli, ani tak praktické aplikace, ale vlastně metafory, které z ní můžeme jako lidé čerpat. Jaké poučení si z nich můžeme vzít, co by symbolů inteligence přírody. Já. Vymluvíte o houbách, jako by to byli nějací učitelé. Well, your your you you know. Naprosto. Můžete se toho od nich mnoho naučit. Stejně jako se můžete dozvědět hodně o štěstí od vašeho psa. Stejně tak se učíte síle a klidu od hory nebo starého stromu. Víte, z pozorování přírody a vztahu s ní se učíme různým věcem. To je to, co mám na mysli, když mluvím o vztahu s houbami. Není to tak, že bych šel s houbou večer na rande. Ale to, že se k ním vztahuju a nějak s nimi spolupracuju, mě ovlivňuje. A u každého je ten vztah jiný. To byla jedna z věcí, která mě před těmi skoro 20 lety přitáhla k biologii. Už jsem se zajímal o mykologii a přestěhoval jsem se do New Yorku. Dělal jsem dobrovolníka a povídal jsem si se spoustou chytrých lidí a učil jsem se o světě. Pro kluka, který vyrostl na předměstí Portlandu, to byla velká změna a kontakt s globálními tématy. Bavil jsem se s přáteli o environmentálních otázkách a najednou mi přišlo zvláštní, že nikdo nemluví o houbách. Tehdy jsem si řekl, že to bude chybějící dílek celé skládačky. Na prvním místě se považuji za umělce a pak až za vědce. Začal jsem přemýšlet o praktických otázkách a o tom, co bychom mohli od hub získat, ale také o hlubších věcech a motivačním faktoru. Víte, můžeme do zblbnutí mluvit o všech praktických aplikacích hub a o tom, že jsou skvělé prostromy, ale lidi to nebude zajímat, pokud je nedokážeme dojmout a oslovit jejich Musí sepci. to být něco, co jim vykouzlí na tváři úsměv a založí skutečný vztah a přinese hlubší významy na úrovni, kterou jde jen těžko popsat slovy. Tehdy mi bylo 20. Začal jsem si hrát s různými metaforami a myslel jsem si, kdo ví, jaký nejsem génius. Mycelium, tedy podhoubí, jsem vnímal jako skvělou metaforu pro lidskou společnost, která vyroste na místě, kam předtím dopadla spóra a sbírá informace o sobě i světě kolem a poté ze své plodnice sama šíří výtrusy. A říkal jsem si, že lidskou společnost a kulturu by podle modelu podhoubí také šlo decentralizovat a omezit hierarchii, lépe distribuovat zdroje, protože v případě hub se jim daří šířit a růst a přitom mít dobrý vztah vůči svému prostředí. A některé naše ideje a myšlenky také sdílíme se zbytkem světa, jako by to byly nějaké vítrusy, které pak někde jinde založí podhoubí. Před těmi 20 lety jsem nejdříve napsal takový pamflet, a nazval ho radikální mykologie. Z čímž později vyrostla má kniha. V tom textu jsem pracoval s představou, že vedle substrátu naší mysli jsou podhoubí v hlavách jiných lidí a nějak spolu spolupracujeme. It's like spread we must spread our spores and it's been so many years but Helly's metaphor is that you know the substrate of our minds and like all the humans around us are like other mycelial networks that we are collaborating with and to some degree, it's tongue in cheek, um, but I think also again, I think there's something to think about, and it's. Right. Is it? Vy touhle myšlenkou očividně dodnes žijete a inspiroval jste další lidi, aby se odhub učili tak jako vy. A jak se to mohle, snad můžeme říct, hnutí dnes daří? I would yeah. like to think so, yeah. yeah. I mean, when I wrote that zine uh, almost 20 years ago, I, I literally thought just me and my friends would read it. I didn't think anybody would care, because at the time, když jsem to tehdy psal, myslel jsem si, že to budu číst jen já a moji přátelé. Že to nikoho nebude zajímat, protože v té době nešlo o populární téma. Ale nakonec jsem rozdal tisíce kopií toho pamfletu a pak. A posléze napsal i celou knihu. Vyučoval jsem a potkával hodně lidí. Pohled na houby se začal měnit a působilo to jako začátek nové éry. A co měli tito lidé, v níž houby vzbuzovali zájem společného? To je právě to. Zdráhám se mluvit o hnutí. Implikovalo by to, že jsem snad vůdce nějakého společenského proudu. To nejsem a necítím, že by bylo správné, aby jim někdo byl. Nikdo nedokáže říct, kam to celé směřuje. Obrácení pozornosti k houbám není nutně bezprecedentní v historii lidstva, ale je to velmi vzácná příležitost, která spočívá v tom, že se dostáváme do oblasti porozumění přírodě ve vztahu k lidskému designu, technologiím a jejich kombinacím. To mi na tom přijde vzácné. Začalo se o tom mluvit teprve v posledních několika desetiletích, protože jsme začali chápat ekologický význam hub, a to díky genetickému sekvenování a lepšímu odběru vzorku půdy i rostlinné tkáně. A shodou okolností dnes také umíme houby pěstovat způsobem jako nikdy dřív. Naučili jsme se to relativně nedávno, aspoň ve srovnání s desetitisíci lety domestikace rostlin a zvířat. A i když odhlédneme od praktických věcí do hlubších pater na pochopení a uměleckou inspiraci houbami, tak jsme teprve na začátku. Kdo jsem já, abych mohl vést nějakou takovou iniciativu? Snažím se pomáhat a přibližovat to téma dalším lidem, aby si to pak mohli sami po svém zapojit do vlastního života, práce a toho, co zajímá je. Like, I like to think that I, at least I take I take a lot of time, I spend all my time working these things out and trying to translate it to help other people because they have their own life, their own job, their own yeah. thing. So I'm, I'm doing that service. Hobby asi taky vůdce, right, exactly. Yeah, yeah. So, um, so in as, in as much as um, some people say there's like a radical mycology movement, uh, obviously, I'm, I'm very happy to hear that. Přesně tak. Ale jsem rád, že se mnozí k radikální mykologii hlásí. Jsem rád, když jim to pomůže ozřímit to, čemu se věnují. Ovšem, je to taková organická věc. Žádné organizované hnutí. A co je na tom přístupu radikálního? I came up with the term when I was 20. And I and literally I just it was like the first thing I was to byl první název, který mě v těch 20 letech napadl. Přišlo mi to jako celkem cool titul pro takový manifest a už jsem u toho pak zůstal. Ale ten termín radikální má několik významů. Může znamenat, že jste eklektičtí a pohybujete se na okraji jako takový outsideri, ale také to může vyjadřovat, že zastáváte přístup, který jde proti panující tradici, ale i, že se snažíte dostat ke kořenu problému. To slovo je odvozeno od latinského termínu radix, což znamená kořen. A mám za to, že mykologie nám nejen může pomoct proniknout ke kořenům problému, ale také může podobně jako mikorizní houby pomoci zjistit, jak jsou všechny ty kořeny v našem světě propojeny. Když jsem byl na vysoké, tak to mělo až politický potext. Šlo o to vzít houby a čistit se jich pomocí prostředí, protože vláda to přeci neudělá a nehledí na nejlepší zájem přírody. Radikální přístup velel: Udělejme to sami na komunitní úrovni. Toho se z části stále držím, ale hlavně je to u mě spojené s přemýšlením mimo zaběhlé rámce. Jako když jsme se bavili o psychedelicích. Jsou lidé, kteří si myslí, že jejich užívání je radikální. Ale já říkám: ne, můžeme posunout hranice ještě dál, ponořit se hlouběji a být tak trochu ďábluv advokát a dívat se na věci z různých úhlů. Nezabředávejme do stejného způsobu myšlení, protože zejména v dnešní době potřebujeme co nejvíc nových nápadů, které by nás vyvedly z některých problémů, s nimiž se svět potýká. Je třeba mít otevřenou mysl a možná i radikální mysl. Když jsme mluvili o elektrické komunikaci hub, o biofotonech, to také bývalo v biologii radikální tvrzení. A dnes je to prokázané a přijaté. Dneska bych pro tuto knihu ale možná zvolil jiný název, protože to může některé lidi zbytečně odrazovat. Myslím, že dnes potřebujeme také být trochu veselejší a nadšení z toho, jak úžasně komplexní a krásný je svět přírody a dívat se na něj tak trochu s pokorou. A dívat se na něj tak trochu s pokorou. Stačí udělat krok zpět a možná i pokleknout a zkusit se poučit z inteligence přírody a zejména z inteligence hub které jsou tady možná už několik miliard let. Ve své knize píšete i o sociálním darwinismu, známý například z díla Herberta Spencera, který dodnes přežívá v některých teoriích v kontrastu s lekcí, kterou nám dává život hub. Tak co nám říkají houby v opozici vůči představě, že zvítězit, přežít,

Jsou v přírodě naprosto běžná věc. Na dominanci narážíme obvykle v potravním řetězci makrofauny. Ale obecně se dá říct, že spolu všechno musí fungovat a žít jako sousedé v jednom společném domě, který nazýváme země. A pokud spolu nevychází, vše se rozpadá a míří ke kolapsu. A houby jsou ústřední taková niť, která vše spojuje obrazně, metaforicky, ale i doslova jako síť podhoubích spojující stromy a většinu zakořeněných rostlin. Pravděpodobně ekologicky nejvýznamnější skupinou všech hub je jeden typ mikorizních hub. Které sice nikdy neuvidíte, protože nevytvářejí plodnice, ale jsou jinak všude v půdě, snad s výjimkou Antarktidy, a odvádějí spoustu užitečné práce a mají rozhodující vliv na to, které rostliny přežijí. Ale nakonec to všechno vychází ze vztahu. Žádná hyfa, tedy jednotlivé vlákno houby, není odděleným ostrovem. Na konci každého vlákna je koneček, kde se odehrává většina práce. A tyhle jednotlivé hyfy, z nichž se skládá podhoubí, metaforicky přirovnávám k jednotlivým lidem, které také spojuje společná kultura. Jsme autonomní jednotlivci ovlivňující okolní svět. Učíme se z něj a z kultury, se kterou jsme spojeni. Ale také zpětně ovlivňujeme prostředí a to pak zase ovlivňuje nás. A to se pak zase promítá do našich znalostí jednotlivce i do kultury jako celku. A růst houby je podmíněn dobrými vztahy. Houby spoustu věcí rozkládají nebo degradují, ale nesežerou všechno. Hodně toho po sobě zanechají, také pro ostatní organismy. A ty pak zase odvedou svou práci a podpoří houby, které zase pomůžou stromům a hmyzu a vše se to stále cyklicky točí. Houba nasytí třeba veverku, tu pak uloví a sežere sova, která pak pustí na zem vývržek, který má v sobě houbové výtrusy. Ty se pak díky hovní válovi dostanou do stromu. A tak dál. A to je komplexita ekologie. Vše je propojené a funguje společně a houby jsou ve středu těchto vztahů a některá propojení nám zviditelňují. V úvodu našeho rozhovoru jsem zmiňoval antropocén, s nímž se pojí krize biodiverzity, tedy druhové rozmanitosti, a také klimatická krize. Teď jste mluvil o tom, že houby nám můžou pomoct řešit některé problémy v životním prostředí, třeba protože se živí různými druhy odpadu. Měl byste nějaké konkrétní příklady, čemu se používají už dnes. A šlo by to zvětšit do měřítka, že by mohli v nějakém smyslu pomoct zachránit planetu, protože žádnou druhou takovou poruce nemáme. So microremediation is a broad term as a, as far as I think of it of just the ways that fungi can be applied to, yeah, reduce the impacts especially of different pollutants. Mikrosanace s využitím hub jsou celkem široké odvětví. Houby pomáhají snížit dopady různých znečišťujících látek. Paralelně s tím jsou tady studie a aplikace mikoregenerace v narušených habitatech, jako jsou například vykácené lesy. Zapojení hub může urychlit obnovu celého ekosystému. Když ale zůstanu u sanace, v níž jsou houby celkem unikátní a můžeme říct, že houby jsou nejlepšími chemiky přírody. Dokážou totiž rozkládat prvky života způsobem jako skoro žádné jiné organismy. Vyvinuli si tu schopnost jako jedni z prvních a dělají to tak dobře, že vše, co prošlo evolucí vedle nich, na ně v tomto ohledu spoléhá. Už existují firmy, které se sanacím pomocí houb věnují. Jde o to vždy najít tu správnou houbu, která se bude živit chemickou látkou, kterou potřebujeme v přírodě rozložit vypustit ji na daném místě a pak sledovat, jestli klesá koncentrace škodlivin. Taky lze v laboratoři houby v úvozovkách vytrénovat, aby nějakou látku preferovali, to už jsou poměrně zavedené postupy. Problém bývá logistika. Někdy je například nutné vykopat velké množství zamořené půdy. A pak jsou tu také byrokratická omezení. Americké, americká federální agentura vás třeba nenechá na místě provádět takové experimenty. Udělají to, na co jsou zvyklí, vykopou zeminu a tu pak spálí. A pak existují také další praktické a legislativní problémy. Ale tenhle postup funguje i v malém měřítku. A jednu takovou techniku jsem před lety vyvinul, když jsem naučil hlívu živice se cigaretovými filtry. Po vykouření tabáku zbyde nedopalek obsahující řadu chemikálí a dokonce i těžké kovy. A když je pak venku odhodíte, uvolňují se do prostředí. Je to celkem značný environmentální problém. Ale hlíva dokáže jíst řadu toxinů. Není to nic těžkého, stačí na to trochu trpělivosti, zavřít trochu logru, cigaretové nedopalky s podhoubím hlívy do zavařovačky. Můžete vyzkoušet každý. Ale šlo by tohle dělat ve velkém měřítku? Myslím, že ano, byť jsou tam jistá omezení. Třeba jak schromažďovat ty vajgly. Ale možná by to šlo, ale možná by šlo motivovat kuřáky systémem nějakých záloh, jako už to v řadě zemí funguje v případě lahví a plechovek. Proč by to nešlo dělat s cigaretovými filtry? Nedopalky jsou jedna z nejvíc znečišťujících věcí, kterými jednotliví lidé zamořují prostředí. Já jsem ten nápad před lety vyslal do světa, ale sám se tomu ve velkém měřítku věnovat nechci. Pokud by si z toho někdo udělal úspěšný biznis, byl bych šťastný. Před lety jsem také pracoval pro jednu společnost, která vyvíjela techniky pro rozklad střešních krytin, které mívají okolo deseti let a pak se vyhodí na skládku. Dokázal jsem na nich pěstovat hlívu. Takže se rozložili takže z nich nic nezbylo. No, so that was that was so that was a challenge. It wasn't like a complete breakdown. And same with the cigarettes. They don't completely break down. There's both of these techniques need a lot more. Ne, to ne, to je právě jedna z výzev. Nešlo o kompletní rozklad, a to ani v případě těch cigaretových filtrů. Obě techniky ještě potřebují hodně rozvinout. Ale možná ani není nutné, aby naprosto zmizely. Ze zbylého materiálu, ať už jde o kousky nedopalků nebo šindele, by pak šlo vyrábět třeba nějaké izolace nebo stolní desky a další věci. Toxíny nebo většina z nich by už v nich neměla být, protože je sežerou houby. Takže z odpadu, který by jinak skončil na skláce, by vzniknul nový materiál. A to je zajímavá oblast aplikované mykologie. A také existuje řada firem, které nabízejí materiál vyrobený z hub. Zbytkové mycelium z houbových farem by také šlo využívat při sanaci k filtrování vody a zachytávání těžkých kovů, jako jsou chrom nebo kadmium a další. Je kolem toho řada studií. Klíčové slovo je biosorbce. Tedy schopnost některých organismů vázat a vstřebávat různé druhy škodlivých látek. Tenhle proces se už zkoumá desítky let. Je pozoruhodné, že skoro v každém článku, který si přečtete, se dokazuje, jak je to snadné, jak je to účinné, dává to smysl a každá práce končí tím, že je to zcela jasně lepší a ekonomicky efektivnější přístup k úpravě vody kontaminované těžkými kovy než současné metody. Těžko říct, proč to ještě nenašlo využití. Takže myslím, že houby nabízejí spousty řešení a přínosů. A i ten emocionální vztah, který s nimi můžete mít, je něčím přínosný. Povznáší to rucha a můžete se těšit na nový den a poznávání dalších hub. Myslím, že to má velký přínos pro jednotlivce a pak se přenáší i na společnost excited about the day and learning the next mushroom. I think there's great benefit in that on the individual level, which then percolates to society. Někteří lidé mluví se svými pokojovými rostlinami. Mluvíte vy s houbami? Um, Maybe. Maybe it's a možná a možná je to tajemství. Tohle nechám bez komentářů. <laughs> no <comment. laughs> Dobrá, uzavírá Peter McCoy. Díky za rozhovor. Thank you. Díky, že věnujete pozornost respektu našim článkům, jejich audioverzím i podcastům, které vznikají jedině díky podpoře předplatitelů a předplatitelek Týdenníku Respekt i vás, to si kupujete týdeník na stáncích. Tak v tom pokračujte. Naslyšenou se brzy těší Štěpán Sedláček.